co pro tebe vlastně znamená mistrovství světa v Česku? Tak splněný sen, jako hrát před domácími fanoušky, nic takového není. A všichni hokej fanoušci ví, že v Česku prostě jsou nejlepší fanoušci na světě, takže ta atmosféra je opravdu úžasná a my doufáme, že to taky zažijeme. Tak já si myslím, že to je úplně jako skvělá příležitost pro ženský hokej se vlastně ukázat i v České republice. A myslím, že všichni se na to moc těšíme, že budeme konečně moc hrát i mistrovství světa takovou velkou akci právě doma, takže já myslím, že to bude úplně super. Tak já myslím, že to pro mě znamená strašně moc, bude to vůbec poprvé a myslím, že bude super si zahrát doma před českýma fanouškama. Každý mistrovství, který jsem zatím hrála, mělo skvělou atmosféru a myslím, že v Česku to bude ještě lepší, když tady budeme moc všichni mít rodinu a přátelé, takže já se na to moc těším. Bude to dobrý zážitek, nějaká lehká zkušenost, je super se vrátit zpátky do Česka a ukázat vlastně tomu českému národu, že i holky hrají hokej. Tak asi splněný takový sen. Vždycky se člověk přeje zahrát si mistrovství světa v České republice a já jsem měla to štěstí, že už jsem si dvě zahrála, ale vlastně v nižších divizích nebo v osmnáctkách, takže se na tohle určitě těším. Já si myslím, že to bude určitě zážitek, protože už jsem zažila jedno mistrovství světa v Česku v Přerově a je to vždycky hezky vidět ty fanoušky, kteří se na nás přijdou podívat a samozřejmě rodiče, protože hodně mistrovství je v Americe a Kanadě a ne vždycky se tam dokážou naši rodiče podívat, takže pro nás a vlastně pro naši rodinu je to jako hodně takovýhle zážitek mít v Česku. Tak určitě za prvé motivace, ale taky podsta, protože já myslím, že ten český hokejový národ samozřejmě má obrovský úspěch v mužském odvětví, tak samozřejmě doufám, že na to navážeme. Takže to určitě obrovská motivace a doufáme, že se nám taky podaří úspěch. Neskutečná příležitost konečně rozšířit ten ženský hokej a konečně ukázat jakoby Česku, že ty holky tady fakt jsou a umí hrát ten hokej. A myslím si, že bychom mohli udělat celkem díru v Česku v tom, že se to tady rozjíždí a je to pěkný hokej. A strašně moc, vlastně, když už jsme měli nějaký mistrovství světa 2015 už v České republice, tak už to bylo taky velký pro nás, ale teďka si myslím, že to bude ještě větší a strašně moc se těším, takže to myslím, že bude bomba. Tak celkově ženský hokej pro mě znamená určitě více než jen sport. To, že to můžeme mít v Česku, tak je u nás určitě strašný posun. Moc si toho vážíme a myslím si, že můžeme přivést další fanoušky právě k tomu ženskému hokeji a doufáme, že nás spousta lidí přijde podpořit. A tím, že může přijet rodina, kamarádi, tak myslím si, že se všichni strašně moc těšíme a nemůžeme se už teď dočkat. Tak znamená to určitě velkou příležitost ukázat lidem v Česku a i po celém světě, a co to ženský hokej je, představit náš tým konečně na domácí půdě na takhle velký akci. Už to vlastně začalo loni Libercem, ale myslím si, že to mistrovství přivede i víc lidí. A samozřejmě pro mě osobně a ta rodina, že i ty vlastně ta širší rodina, babičky, dědové, a kteří nemají tu možnost už letět do zahraničí se na nás dívat, tak že budou mít možnost nás na takhle velký akci vidět, hrát.